kostele svatého Jana Křtitele v Sudicích byla sloužena speciální mše svatá, a to u příležitosti posvěcení nového hasičského vozidla. Po skončení bohoslužby se přítomní přesunuli do venkovních prostor, kde se nejprve společně pomodlili. Poté bylo nové hasičské vozidlo za přítomnosti všech členů místního sboru dobrovolných hasičů slavnostně posvěceno. Nechybělo však také světské pokřtění šampaňským. K zúčastněným poté krátce pohovořil starosta obce. Já bych popřál našim dobrovolným hasičům, aby moderní technika dobře sloužila, aby byla jejich bezpečnost řádná a bezpečnost nás všech, ale zároveň jim přeju, aby to nemuseli hodně využívat. To znamená, aby těch důvodů k vyjetí naší techniky nebylo tolik. Při této příležitosti se rozezněla siréna, která však naštěstí v tomto dnu byla jen ukázková. Na závěr si zastupitelé vyzkoušeli jízdu, a to jak v novém, tak i starém vozidle. Do vozidla vleze 9 lidí, takže celá osadka, a do vozidla nám mimo jiné vlezlo i všechno, co jsme předtím do starého auta nemohli dát. V novém autě je tolik prostoru, že všechno na řadí, které jsme tady měli, tak budeme vozit sebou. Vše bylo doprovázeno odborným výkladem. Hasiči již naplánovali, jak naloží se starým vozidlem. My jsme o nové vozidlo žádali z důvodu bezpečí pro jednotku, protože staré vozidlo nevyhovovalo. Už i z technické stránky bylo, stáří se na něm vlastně ukázalo, a proto jsme sehnali kupce, kteří vlastně jsou to, je to jednotka dobrovolných hasičů z Čech, která vozidlo od nás vykoupí za čtvrtovou cenu a bude ho používat na náhradní díly, hlavně z toho potřebuje motor. Ze Sudic Markéta Jeníková.